Ahoj, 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 zdravím vás Minecrafták u druhé hodiny našeho livestreamu. Jednak zdravím všechny vás, kteří se teď na mě koukáte naživo a samozřejmě zdravím i vás, kteří se koukáte na YouTube na záznam. No, máme tady rozestavěnou bránu a budeme pokračovat ve stavbě. Mám tady rozdělený nebo vypočítaný už nějaký rozměry, který by to mělo mít. Já ještě uvažuji o tom, že si tady dostavím druhý sloup. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, mám to přesně. Tak, vystavíme to pěkně nahoru. Až tam, kde mám tu hlínu, což je tady. Šup. Tak, a teď si to zkusím nějak. Aha, já tady do něčeho narážím. To nevadí, to nevadí. Já myslím, že by to mohlo nějak zhruba vyjít. Čekej, uděláme si tady někde trochu pomocnou hlínu, ať si úplně nerozbiju. Hele, ninja. Hop, tyjo, pod sebe jsem to hodil. Hele, Pedro vynechal, vidíte? Tady si vynechal Pedro. I Inga si toho všimla, že Pedro vynechává. To je ostuda. Tak. Kostičky. Šup, šup. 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 Jak to teď uděláme? Začíná se stmívat, což není úplně nejpříjemnější. Já si tady dám nějaký pochodně tady nahoře, ať tady máme světlo. Tady někde je prase, tamhle jsou prasátka, hele. Pojď sem, dosáhnu sem, nedosáhnu, tak sem. A nic, já se tam musím dostat. Což udělám tudy. Tak a čkej, teď to musím vymyslet. Myslet, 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 myslet. Je pro mě těžké myslet. Počkej, tak. Tak. Tyhle ty dvě by měly být ty šikmý. Jo. Takhle. OK. A tím bychom měli mít hotový základní tvar. Ninja skok! Jo. Tady to asi bych se propadl, co? Kdybych se Tak je dobře. Základní tvar je asi hotový. Předpokládáme-li tuto variantu. Tak a já si tady zkusím odstranit hlínu, aspoň tam, kam došáhnu, což je jenom sem. Mě trochu vadí. Tak počkej, ne, pojď sem. Tak. No tak, ještě jednu kostičku. Patem. Šup, šup. Tak, výtečně. Teď po sobě uklidíme tohle. Jdeme dolů pozbírat ten bordel, který nás tady, který tady od nás napadal a zároveň se kouknout, jak to dopadlo, jak to vypadá ten tvar. Tak, pozbíráme hlínu. Ne, že bych ji potřeboval, ale nechci, abyste ji povaloval bordel. Jdeme se kouknout. Jú, tady je někde skeletónek. Díky za kost, kámo. Bude se mi hodit. Nemám jich vůbec doma asi 16 biliard. Vůbec.
Ono to vypadá trošku. Aha, to jsem nedomyslel, protože. To je za zvuk. Protože tadyhle to mám široký, takhle na to, a tadyhle jenom jedna, takže ten kruh tady vypadá lehce retardyš. Ale ve skutečnosti já se možná tam časem na tu dvojšířku dostanu, jak se na to tak koukám. Jedna, dva, tři. Nedostanu, ale asi bych to neměl tam dělat tu kulatý, ten roh, ale měl bych to udělat rovně, respektive nechat to zapuštění u té skály a pak tadyhle to stejně nějakým způsobem vyjde. OK, tak to pak tam dodělám. Tady si zruším ten dead point. Waypoints remove. Tak. Back exit. OK. To znamená, že já asi se vydám stavět tuhle první věž. Děláme tady opět nějaké světla. A ještě se kouknu, ať mám u sebe dost materiálu, což pravděpodobně teď nemám. Takže si vemu ještě nějaký, udělám si nějaký schody. Schody, schody. Počkej, co to? Jo, chci vyházet tenhle bordel, který u sebe tahat nemusím. A udělám si ještě pár pochodní. A svědí mě oko. Krafe, budeš pokračovat v 8. sérii? Samozřejmě, že budu pokračovat v 8. sérii. Ještě nás tam čeká dost práce. Já vím, že jsem si zadal mapu ke stažení, ale tentokrát to neznamená, že skončíme, ale ještě budeme pokračovat. Tak já si udělám ještě pár stone bricků a uděláme schody ještě. Kolik jich uděláme? 32, klidně. Tak, máme zásobu tohodle a ještě přece jenom mám hladký kámen. Ještě asi nějaký stone bricky bych si udělat mohl, že ano? 1, 2, 3, 4. To by mohlo stačit zatím. O, dobře, vezmeme ještě další 4. Ať máme u sebe zásobu. No tak. Tak. Kde všude jsou ty hladký kameny? Ještě tady a tadyhle. Tak, máme zásobu hladkých kamenů. Teda hladkých kamenů. Co to plácám? Jo, a udělám si ty ještě half bloky. 64, 64, 6. Dobře. Tak, snad mám u sebe dostatek zásoby na to, abych tady postavil dvě stěny z téhle v jedné věže. Tak, jedna, dva, tři, to je správně, já si to jenom takhle překontrolovávám. Takhle ta stěna tady ve skutečnosti ani nebude, protože tady bude pokračovat ta stěna takhle, to je jasný. Tady bude nějaká podlaha udělaná. Pak musím vymyslet ještě, jak bych tohle ty vyzdobil nějakým způsobem, jakože třeba bych do nich mohl vykopat nějaký třeba takhle a to něčím vyplnit, aby to nebylo takový jednobarevný. Tak, to je teď jedno. Najíme se? Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Co z to, Honzo? Co z to sežral? Tak. Tohle musí být široký. Dva, to už víme od naproti. Protože tady budou schody, přesně tak. A tady si dáme pomocnou hlínu, protože tady bude pokračovat výplň. A sem si dáme pochodeň, ať je tady světlo. Dobře. Ale venku prší. A mě to nedělá zvuk, protože jsem si dal particles na minimum, aby mi to nerušilo. Ale to jsem možná udělal trochu blbost, protože já tam nedošáhnu. Dobře, tady si to odkopneme, jednu kostičku. Tak. A jdeme dávat schody. Tak.
Šup. Tak, tak, tak. Lávu abych tam dal, jo, říkáte. No, uvidím, uvidím. Já, no nevím, nevím, nevím. Ještě, o tom ještě popřemýšlím. Hele, Joker se pokusil plavat v lávě. Joker se nám propal v lávě. Wow, jsem nevěděl, že jde stavět schody, když jsem v nich. Dobře. A měl u sebe hodně věcí. Joker se propoval v lávě s hodně věcma. Tak, dobře. Vystavíme výplň. Jedna, dva. Ne, ty tady nemáš to dělat. Musím šetřit materiálem, že jo? To zase jako, aby mi to vystačilo na dlouho. Tři. 40 dia, no jo, tak to v pohodě. 4, ale dochází mi na hotbaru. 4, to jsou 4? Jo, 5. Co z toho, Honzo, co z toho? A tady bude opět tohle. Tak. Tak, dáme schody. A tadyhle už budu muset začít s těma, jasně. Tady už musím začít rozšiřovat, ale rozšiřovat ten do šířky, protože už to překračuje, nebo ne, už to překračuje, už se mi dostává ten, sem, no prostě už je tady mezera mezi skálou a tím. No tak, stav. Ach jo. Blbě, blbě. Tak, doplníme schod. A já se tady musím rozhodnout, jak to tady udělám. Já asi pravděpodobně trošku voholím tady tu hlínu, kterou tady na té skále, jakože. A, teď mi tady zase jedna zůstala. Někde. Tak. Oholíme hlínu, kterou tady nepotřebuju. Tak. Takhle. Sem ty taky. Ty taky. Tak, OK. A teď pak udělám ze zdola. A teď jsem se dostal do nějaký pasti tady. Čekej, dáme sem schod a tady to odkopnu už. A začneme to dělat tady odtaď. 2, 3, 4. Počkej, počkej, mi to vyšlo na stejno. Což znamená, že. Počkej, počkej, počkej. Teď se v tom trošku ztrácím, musím se kouknout. Hele, tady ten schod je blbě. To se mi asi nepovede tady ho, odtaď ho položit, co? No, možná přes hlínu. Takhle, že bych si tady udělal pomocnou hlínu. Dobře, ještě jednu kostičku. Tak. A tadyhle budou. Tadyhle bude takhle. Schody. Špatně, špatně. Dvakrát špatně, to vždycky potěší. Šup, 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 šup. A já jsem tady zůstal uvězněn. Dobře, musíme jít dolů a pak se dostat nějak nahoru. Au. OK, to vypadá docela dobře. A hele, tam je creeper nahoře. Co tam děláš, chlapče?
Tak jo, já se potřebuji dostat nahoru. A asi normálně uděláme hliněný ten, co? Asi nic jiného nám nezbyde. Mohl bych tady takhle v tom rohu. Tak, no, toho creepera zatím necháme. Jenom si sem dám někam už zase nějakou pochodeň, aby jsme... To se mi povedlo. To se mi moc povedlo. Naštěstí jsem se nezabil. Ach jo. Počkej, co kdybych si udělal už tady někde nějaký jakože místo, kudy bych tam mohl chodit nahoru. Já myslím, že zcela směle můžu prokopat tady tohle. Co to tam píše? Grey, krafe, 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 polárkáč, krafe, krafe, krafe. What? Co se tam děje v tom chatu? Já teď moc nesleduju. Krafe, budeš to město za bránou taky točit na livestreamu? Pravděpodobně ne, ale bude tady už z tohohle serveru, mimochodem ano, je to Minuj, je to ten server, z kterého natáčí Gogo, Ježíšek a Pedro. A doufejme, že někdy v budoucnu i Vedry s Jokerem. Tak já z něho taky natáčím let's play, akorát je ještě nevydávám, ale už je mám připraveno několik dílů, který pak později budu vydávat. Tak. A co? Krafe, prozradíš nám, co dál budeš natáčet? Například Minecraft server recenze, Minecraft mody, nějaké nové hry, nevím jestli jenom. No, budu dál natáčet normální Minecraftí let's play a nemám v plánu nějak nic moc jiného. Další hry, které nahrávám, tak natáčím na svém druhém kanálu Gamecrafták. Tak, OK, jdeme stavit dál. Tak, takhle. Dobře, jedna, dva, tři, čtyři, kostičky, pět. Ahoj. Hele, to bude blbý takhle, co když do tebe seknu. Ty jsi moc daleko. Dobře, nechám tě, jsi exkluzivní divák, můžeš se na mě koukat. Tak, a já tady můžu odstranit tu hlínu, která už tady nemá žádný smysl. OK, jdeme si dát tadyhle, tyhle kostičky. Pojď sem, hlíno. Nezůstávej tady. Tak, ještě jedna. Teď to bude tady takhle, hop, tady takhle, tady takhle a dáme sem pomocnou hlínu. Tak co, jak to tam jde u tebe? Dobrý, nebo jako v pohodě, nebo jak se máš? Dobře, schody. Já si doplním schody na akční lištu, ať jich mám zásobu. Tady možná, co bych tady trošku takhle strestal tu hlínu, no aspoň takhle, dobře. A dám až do kraje, aby to takhle pěkně vyšlo. Half block. A my už se teď dostáváme pod ten oblouk, že jo, těsně, jo. Dobře, dobře. To je určitě potřeba si uvědomit, že už musím... Koukáš, viď, jak stavím, no? Je co? Chlapec jeden zvědavá. Tak, tady se zbavím tohodle všeho bordelu, který se mi tady nelíbí. Koukám, že ho je nějak hodně.
Dobře, asi to nebudu všechen ten gravel tady odtady dávat pryč, protože to by dopadlo špatně. Ale tady si to trošku rozšířím. A zavedu to až sem. Pravděpodobně tak. Dobře. Teď jsme se dostali na stejnou úroveň na obou koncích. Ještě tady dáme schody. Se tam nevejdu. Počkej, ale musím tam položit ten schod. Takhle. Ne, špatně. Musím mířit dolů. Takhle, jo. OK. Měl bych se asi jít na to kouknout ze spoda. Což bude asi dobrý dobrodružství, protože tady nemám žádnou schůdnou cestu, jak se tam dostat. Na druhou stranu, počkej, já už jsem mohl dostat na druhou stranu, co vlastně? OK, v pohodě. Hopky, hupky, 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 hupky. Už by se mohl rozednít. Jo. To vypadá v pohodě, tady samozřejmě zruším tuhletu stupidní tu, respektive tady tuhleto, aby to na sebe nenavazovalo, protože díky tomu to vypadá špatně. A OK. No jo, ale já vlastně tadyhle to stejně budu muset nějak i tady propojit, co? Protože to by bylo blbě, kdyby to vedlo rovnou do toho. A když to udělám takhle, no, to by asi měl udělat nějak do půlky a to není úplně vymyšlený dobře. To není dobře vymyšlený. No nic, já to musím nějak. Dobře, já tam jdu postavit tamhle ten sloup a uvidím, jak se s tím poperu. Já bych si tady zatím měl postavit nějakou pomocnou tu konstrukci. Ať se tady můžu nějak snadněji pohybovat. Tak, OK. Dobrý den, pane prasi. Jak se máte? Ahojte. Dobře. Takže když to udělám takhle rovně, tak to samozřejmě bude vypadat hodně blbě. Takže řekněme, že bych to udělal. Takže počkej, děláme takhle.
A takhle. Jak to bude vypadat ze spoda? Počkej, se naberu ty kostičky. Bohužel se musím jít zase kouknout celou cestu dolů. To je tak, když člověk něco staví poctivě a ne v kreativu. Tak to vypadá blbě. To vypadá blbě, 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 blbě. Tak já nevím, jak to postavit. Asi nejlepší vývoj to bylo uprostřed, a pak to šlo tady prostředkem tohodle, co? Čekaj, jak to zkusíme postavit? OK, jak je to, aby se měl najíst? Jak je to tady vysoký? 1, 2, 3, 4, 5. Takže tohle je půlka. Tak, hraje nám k tomu písnička, ale to mi vůbec nepomůže k tomu, abych to postavil nějak slušně. OK, takže uděláme to na půl a tady to zbořím. Mohlo by to být takhle. Dobře. Jdem se na to kouknout ze spoda. Opět zase celá cesta až dolů. To nevypadá tak hrozně, akorát, že mi to nesedí, ta posloupnost těch oblouků. To znamená, že já bych to tady, že já bych měl pro ta, tenhle ten oblouk udělat vejš a také na jednu kostičku. Nebo naopak níž a jenom to takhle, tady tohleto udělat tak tady mezi tímhle. A pak už by to mohlo, ale to se mi zase zvýší počet. A nebude to na půlku. To je špatný. To znamená, že já to tady takhle zvednu a jo, dobře, jdu to udělat a uvidíme. OK, takže teďkom. Můžu to takhle nechat? Jak to vypadá? Vypadá to dobře nebo to vypadá blbě? Nevím, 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 nevím. Neměl bych.
Měl bych to celý zvednout, když bych to udělal. To by bylo blbě. OK, já to jdu postavit na druhou stranu a uvidím, jak to bude vypadat, když to bude i na druhé straně stejný. A já bych si tady chtěl postavit, hele, já mám nápad, já si udělám žebříky a postavím se nahoru vlez z žebříků. Aspoň tady zužitkuju trochu toho dřeva, co mi tady dal Joker, ačkoliv mi ho dal strašně moc. Tak, mám tady u sebe něco, co bych mohl odložit. Tohle odložíme. A uděláme dřevo, uděláme tyčky a uděláme žebříky. Ještě uděláme pár žebříků. Tak a odložíme zbytek. Dobře, OK. Takže udělám ty žebříky asi tady na téhle kostičce. Dobře. Trošku níž. Takže první předěláme tady to. Tak, ty je o jedna tady a o jedna tady a... Ale, no tak, žebřík tady určitě nebude. To se můžeme vsadit o co chceme. Dáme si kostičku. A teď musím udělat půlku tohodle, což znamená, já už si to můžu postavit vlastně z těch briků rovnou, ať to je udělaný na čisto. A tohle se střetne s tímhle. To znamená, že tyhle tady vůbec nebudou, pravděpodobně ani tyhle. Tam to bude taky ještě na jednu, že jo? Na jednu kostičku jenom. Tak. Já se tam musím nějak... Vy to, jak tam ty široký tři? Si možná tadyhle už udělám další ten. Další... Sloup by tady mohl být další tady, že jo? To mi krásně vyjde, totiž to bude pak dobrý, že jo. Že mi to vyjde takhle rovnou i za to. No, jestli žebříky musím vyndat z té lišty, protože já je pak tam plácám všude. Takhle. A dáme sem briky. Teď se musíme tady potkat. Já tam mám vlastně tu pomocnou konstrukci, kterou tady nemám, proto se mi to dělá tak blbě. Chápu, chápu. Jo. A čekej. Dost stísněný prostor tady bude, ale myslím, že už jsem na tom bodu, kde chci bejt, což je tady. Tak. A tady to asi nechám takhle. A mám u sebe hladký kameny. Mám jich pár. To znamená, že já bych si to tady uzavřel nějakým způsobem, aby to vypadalo trochu inteligentně. Což znamená, že něco jako takovýhleho bych tady vytvořil. Takhle. Ukáž.
Jo, a to tady bude zapuštěný a to bude, tam bude jenom v náznaku potom dodělaný ty. OK. Tak. Jdeme dolů. Dobře, nebudu blbnout, ještě se zabiju. Počkej, já jsem to udělal tamhle blbě. Jak to, že tam není? No nicméně, už si to dokážu představit a... Já jsem tady nedal tu kostičku. A... Já pak ještě tadyhle možná takhle dám jednu, dvě a tady zezadu už to bude do toho zapuštěnou té skály. Jo. Tak, pozbíráme tady bordel a já to musím mít ještě přestavět ten oblouk. Uvidím, já až to postavím, tak ještě... Ty tady taky nebudeš. A tady to bude takhle, takhle, tak. Počkej, já tady chci... Tebe. No a tadyhle to bude to samý, tady to propojím a to bude ještě taky asi zábava. Tady to je vysoký 2. Já už se sem za chvilku nevejdu. To budu muset nějak prostorově vyřešit potom. Já si budu muset stejně nakonec udělat ještě nějakou pomocnou konstrukci zvenku. No, tadyhle, tady bych to taky chtěl mít posunutý, možná o jedna i ze spoda. Že by ta vnitřní kostička byla jenom tahle. Takhle. Tady si zruším tuhle konstrukci. Dělám tady jenom tohle. Co pak, čuňku? Co tam chrochtáš? Ale já už začínám být docela vyto, docela vypovídaný, takže velmi pravděpodobně to asi za chvíli ukončíme. Tadyhle to bude prostě jednoduše takhle cikcák. Počkej, potřebuji sem dát kostičku. Tak, a teď se odtaď nedostanu. No, spadlo mi dolů. OK. To je celkem jasný. Dobrý, dobrý, dobrý. Takhle zhruba si myslím, že to bude OK. No, tady ten vnitřek taky tady není vlastně potřeba. Ten oheň tady uhasím z bezpečnostních důvodů. Tak. No, já myslím, že takhle to by mohlo být dobrý. OK, já myslím, že mám představu docela dobrou. Uprostřed to takhle ještě potom rozdělím, to asi jo. No, ještě se koukneme do chatu.
jestli tady něco je normálního. Tři tisíce 494 lidí se na mě kouká, tak já vás zdravím, ahoj, díky, že se na mě koukáte. Doufám, že jsem vás zpříjemnil ty necelý 2 hodinky, které jsme teď spolu tady strávili. A jak to přibližuju, tenhle ten zoom, který takhle dělám, tak když máte Optifine, tak pomocí klávesy Control zazoomujete. Tak, Krafe, budeš pokračovat v The Sims 3? Takže myslím, že to právě odpovídám asi po šestý, že Sims 3 ještě dneska vyjdou. Máme je už natočený, máme uploady, akorát YouTube je ještě zpracovává. Krafe, ty sloupy ozdob lávu a mříže má. Jo, jo, to už tady někdo psal, já ještě uvidím, čím to budu zdobit, to ještě si musím promyslet, pravděpodobně ještě skočím do kreativu a tam si zkusím něco s tím udělat na single kreativ světě, si prostě tohleto postavím a zkusím, jak by to mohlo vypadat s nějakýma barevnýma věcma. Bude někdy multiplayer s Gonkym? Netuším, nemáme spolu nic v plánu a těžko říct, asi ne. Udělej most. To je dobrý požadavek. Udělej most. Most? Dobře. Tak jo, Krafe, chci s tebou fotku z Mainkonu. Myslím, že to nebude problém. Na Mainkonu budu v sobotu. Bude ještě o tom informační video určitě, ale každopádně tam budu. Měl bych tam mít nějaký přednášky, něco. Pravděpodobně nějaký živej let's play, jakože úplně živej, že tam budu prostě naživo hrát a tak, takže se tam uvidíme. Nemám tam špatně ty schody? Ne, nemám, dobrý. Byl odpověz. Odpovídám, kolik ti je let, mám to napsaný ve fak, na kanálu, na webu, všude. No, už vidím, že tady píšete blbosti, tím pádem končíme čtením chatu a zároveň končíme i livestream a zároveň se loučím i s vámi, kteří jste se na tohle dívali ze záznamu na YouTube. Doufám, že se vám to líbilo, ačkoliv jste nemohli přijít naživo, na živý vysílání, takže aspoň tímhle způsobem jste si to aspoň trošku vynahradili. Já vám každopádně děkuju, jak vám, co jste přišli, já vás tady hromada, 3000, přes 3000 lidí, to je úplně super, já vám díky, že jste přišli a i vám, co se na to díváte ze záznamu a jinak se uvidíme u dalších videí, u normálních let's playů a možná někdy zase u nějakých livestreamů. Tak jo, mějte se hezky, užívejte si a uvidíme se. Ahoj, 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 ahoj. Hraje nám písnička akorát nakonec pěkně.